Ne, ty veriç. Ale to ich tam. Otoči tam tak. Ne, otoči tam. Mám, dobrý rozdávám. Den. Rozdávám, mám nový. Dobrý den. A mám nový pichlý ucho. Já budu dávat kytičku, jo? Dobrý den, mrázek ústředná. Nedělej to. Dobře, tak ne. Já to fůčku můžeš, já to sem. Ne, já se budu tady točit. Ne, dobře, už ne. Fakt, Luky. Ne, já to neumím. Tak to řekni jenom. Už mi to sebral. Ho, čo ty mrášek ústředná, je tam Mareš? Pan Mareš, jak to říká? Já budu dělat Ivetku. Jo, hoděj to, jenom hoře. Už máš toho, Mareš. Jenom odevídej pušu. Hej, hoděj jenom. Tak počkej. Jo, dělej. Dobrý den, mrázek ústředná. Jo. Počkej, já musím říct telefon, ale. Dobrý den, je tam pan Mareš? Je tady... Počkej, posral. Dobrý den, mrázek ústředná. Je tam pan Mareš, prosím vás? Je tam, můžete mi ho zavolat telefonu, prosím? No, pane Mareš, dobrý den. Já bych potřeboval levý dveře od motorky. Prosím vás, máte? A kolik to bude stát, prosím vás? 3500? Tak to koupíme. A kdy mi to můžete dát, prosím vás? Dám vám peníze tak za týden, stačí vám to? OK, pane Mareš. Tak jo, tak v pátek, jo, naschledanou.